Jo, tady to žije. Tak dobrý den, dámy a pánové. Já děkuji, že jste přišli na moji prezentaci a děkuji, že jste investovali ten effort do toho, že jste to našli. Někteří z vás prošli i deštěm a došli až sem, protože věřím, že to nebylo úplně jednoduché najít a doufám, že se vám ten investovaný čas vyplatí. Já jsem Honza Majer a aktuálně mám v Heuréce na starosti český a slovenský trh. Jak určitě víte, Heuréka je na více trzích a přestože tady tohle je Global Summit, já si myslím, že spíš bude lepší, když se zaměříme na ten český. O čem bych chtěl mluvit, tak především o tom, jak se daří nebo nedaří, jak se vyvíjí trh v Čechách, o tom, co pro ten trh znamenají jako marketplaces, který tady můžeme vidět, každý minimálně v reklamách, a o tom, jak je to s tou konsolidací toho českého trhu, e-commerce. Jenom taková praktická otázka. Kdo znáte Heuréku? Dobrý, 4 lidi neznali. Tak Heuréka, pro ty 4, kteří neznali, tak jsme Heuréka Group, takže nejsme jenom Heuréka CZ a SK, ale jsme vlastně i v Maďarsku, kde se jmenujeme Arukereše, v Rumunsku, v Bulharsku, Slovinsku, Chorvatsku a tak dále. A na každém trhu, kde působíme, tak jsme vlastně top cenový srovnávač a nákupní rádce, s tím, že jako overall, když se podíváte na SimilarWeb a posčítáte to, tak ten počet návštěv, vlastně, který měsíčně máme, je přes 50 milionů nad všema těma trhama, což si myslím, že nám dává poměrně zajímavý insighty do toho, co se na tom trhu, na tom CEE trhu a i na tom českém trhu v rámci e-commerce děje. Já začnu tím prvním bodem, o kterém jsem mluvil, a sice vývoj e-commerce v Čechách. Toto je něco, čemu my říkáme Heuréka Data Insider a snažíme se vydávat vždycky nějakou PR zprávu, kde říkáme, jak se daří nebo nedaří českému e-commerce. A tady můžeme vidět vlastně historicky ty roky 2019, sluníčko, všechno roste, 15%, lidi jezdí na dovolenou do Itálie, pak se vrátí z Itálie, všichni mají covid a je rok 2020, sluníčko už svítí pořád, ale nemůžeme na něho jít ven se podívat, je lockdown, je to v podstatě pro e-commerce na jednu stranu challenge v tom, že je to obrovský zátah na infrastrukturu, a na druhou stranu můžeme vidět ten brutální růst. A ten růst nějakým způsobem i pokračoval vlastně v roce 2021, year over year. A spousta e-shopů, lidí, spousta Excelů plánovalo, že to poroste tak i dál, nebo aspoň, že se ten růst udrží, což opravdu bylo jako nějaké moje očekávání. Nicméně ten rok 2022 v kombinaci s válkou na Ukrajině a tak dále, dopad, který jsme viděli v rámci e-commerce, byl jako brutální propad, což znamená, že jsme se dostali někam vlastně na ten předchozí rok, no, o rok zpátky, což mělo spoustu jako nepříjemných konsekvencí. A od té doby vlastně jsme poměrně detailně sledovali, jak se to s e-commerce daří nebo nedaří, jak se to posouvá. A bohužel i ten rok 2023 nevypadal tak slibně. Já už jsem vlastně říkal, tak příští kvartál už bude dobrý, už poroste. A příští kvartál -13. To už poroste, -5. To už vypadá dobře. To už poroste, -11. Takže ta nejdůležitější otázka, co se týče teďka roku 2024, letošního roku. Máme radost, Vincente? Máme radost. Roste to year over year vlastně o 4%, což ale když se podíváte zase zpátky, tak to jsme jako těžko někde doháníme tu 20, ale vypadá to, že ten trend už by mohl být pozitivní. Co se týče rozpadu přes jednotlivé kategorie a strukturu vlastně zájmu zákazníků, toto si myslím, že je poměrně zajímavý, podívat se na ty kategorie a segmenty, ve kterých jako zaznamenáváme růst. Co tenhle graf znamená? Tenhle graf vlastně znamená
procentuální rozpad toho trafiku, který jde z Heuréky, přes ty jednotlivé kategorie. To znamená, že když spočítáte všechny modré barvičky, máte 100% vlastně. To znamená, že vidíme, že ten share elektroniky a bílého zboží klesá na celkovým objemu vlastně toho, co se děje na trhu. A na druhou stranu roste brutálně třeba dům a zahrada a roste zásadně třeba i kosmetika a zdraví, což jsou vlastně takové jako kategorie, které dřív byly spíš okrajový a v tomu e-commerce dominovala především ta elektronika, tak to už dávno neplatí. A to znamená, jestli třeba plánujete, nedej bože, založit si e-shop, tak určitě kategorie kosmetika a zdraví tam jako vidím to spíš jako dobrý nápad ve srovnání s elektronikou. A zajímavý trend, který vidíme, je to, že lidi v tom onlineu už zvažují ceny i u jako daleko levnějších produktů než dřív. Už to není ten iPhone za 20, ale jako, kdo z vás naposledy kontroloval recenze na zubní pastu například, tak jako děje se to docela dost překvapivě a je tam trend, že to vyrostlo tady z 8% vlastně jako dejme tomu nějaký conversion rate, kolik lidí se podívá na recenze u zubní pasty na 14. No. Což je jako dost zajímavý trend a je vidět, že ten dopad je vlastně napříč všema segmentama v tom onlineu. Věřím, že u doktora Maxe to vidíte velice dobře. Abych shrnul ten první bod. E-commerce roste, malinko, ale roste, a malinko. A rostou především non-elektronické kategorie a lidi řeší ceny i u levnějších produktů. A nejenom ceny, ale i takový to, jako chci si o tom něco zjistit, přečíst v tom onlineu, než si koupím zubní pastu třeba. Druhý bod, o kterým bych chtěl mluvit, jsou ty slavní marketplacy, o kterých tady dlouho slyšíme historicky, a teď najednou, co se tam děje. Já si myslím, že tak, jak se člověk tady podívá na trhu, tak ten dojem je, že ty jako marketplacy v Čechách, že to je takové, že to vypadá jako nějaký bitevní pole, který vypadá takhle nějak. Jo? Na jednu stranu jsou tam jako Poláci s Allegrem a na druhou stranu jsou tam Číňani s Temu, ale ten trh je ještě o něco komplexnější a má tam jako zajímavou historii. Já se podívám, tak Heuréka je tady někdy od roku 2007 a někdy už v roce 2012 měla Heuréka něco jako Heuréka košík, což bylo taky to, že jste si to zboží mohli koupit jakoby marketplace způsobem, přímo na Heuréce, že jste se nemuseli prokliknout na e-shop. Taková statistická otázka, kdo z vás někdy kliknul na to oranžové tlačítko koupit na Heuréce přes Heuréka košík? Dobře, 5 lidí. Tak ostatní to vyzkoušejte. Jo. Ale dlouho nic a pak takový ty Amazon se přeložili to do češtiny, Zalando přišlo, About You a teďka za poslední třeba 2 roky je tady Marketplace Kaufland, Allegro, Temu, Trendyol. Nevím, jestli jste kdo zaznamenal Trendyol? Většina lidí ne. Trendyol, to jsou Turci a oni vlastně mají obrovský marketplace, asi 300 000 sellerů vlastně v Turecku a do Evropy vstupují v tuhle chvíli z kategorii fashion a možná sem vstoupí s dalšíma kategoriemi. V tom Turecku prodávají úplně všechno. Jo. Takže to, že teď je to takový, hele, to je fashion, to nás nezajímá, tak ono možná za rok to bude jako horší, jako konkurenčně, dejme tomu, zajímavější nebo silnější než třeba Allegro nebo Temu. Uvidíme. Jo. Takže ten výsledek, který já tady vidím, je to, že ten zákazník je vlastně jako přehlcený těma tržištma. Jako rozdíl mezi value proposition, mezi Allegro, ale máme prostě super spoustu levného zboží. Temu, máme super spoustu, nakupujte jak milionáři. A Trendyol, máme super spoustu levného zboží z Číny, z Turecka, z Polska. Já si myslím, že je potřeba se v tom nějak zorientovat. A když se na to podíváme z pohledu dat, tohle je vlastně taky zajímavý report, který, já nevím, nakolik vidíte z dálky ty čísla, tak já o tom budu trochu mluvit. My tady můžeme sledovat 15 největších hráčů, jestli se to dobře napočítaný, 15 největších hráčů vlastně na českém trhu a můžeme vidět, když podle SimilarWebu, předpokládám, že SimilarWeb všichni znáte, odhad návštěvnosti. A tady můžeme napočítat, jaký procento, když dám sumu všech těch návštěvností z těch 15 webů,
tak jaký procento tvoří který z toho webu. A to, co mi přijde tady zajímavý třeba, je to, že když se podívám tady na Temu, který teď začíná s nulou, vy, co jste vzadu, tak mi to musíte věřit, Temu tady začíná s nulou v roce 2023, tak tady vyskočilo vlastně na 6%. A zatímco třeba Alza, která měla tady někde v píku 19%, tak se vlastně posouvá jako na 15%, protože to Temu jako spíš než by zvětšovalo ten trh, tak jako ukrajuje ostatním. Ukrajuje docela zásadním způsobem a viditelným. A co je hodně zajímavý, tak jako AliExpress tvořil nějakých 6%, pak šel trochu dolů, protože Temu to jako začala urvávat, ale pak do toho začal zase šlapat. Takže AliExpress je na 8%, takže tady Temu a AliExpress dohromady 6 plus 8, vlastně 12%, co se týče jako těch čínských hráčů, a myslím si, že to bude jenom posilovat. Ještě horší ta situace, tak Global Summit, Maďarsko. Ještě horší ta situace je v Maďarsku, kde můžeme vlastně vidět, že Temu vyskočilo někdy z 0 na 14%. Což byla brutalita. A tehdejší jakoby jednička v rámci jako e-commerce maďarského, což byl EMAG, který byl někde na kolem 20%, klesl na 12%. A to tady vlastně ještě není, myslím, zobrazený ten AliExpress, ten dělá vlastně dalších zhruba 8, takže to je brutální. Ten efekt, určitě to všichni víte, 20% year over year vlastně nárůst, a teď můžeme diskutovat, že pro někoho to bylo méně, pro někoho to bylo víc, ale řádově nárůst CPC, když chcete inzerovat vlastně na Google nebo na Facebooku, jako brutalita, v Maďarsku i 30. Hele, ten dopad je vlastně i nějakým způsobem pak reflektovaný na Heuréku, že lidi si spíš jako zvykají na ty tomu říkáme nabídky interně, na to, že já nepřijdu někam na iPhone a mám tam prostě 100 sellerů, ale na to, že vybírám nějaké jako unikátní produkty a zajímavým způsobem vlastně roste, třeba je vidět, že těch odkliků z Heuréky, kde je vlastně jenom jedna nabídka, to znamená, já se tam jdu podívat spíš na nějaký nákupního rádce, než na ten srovnávač, tak ten trend je vidět i na Heuréce, typicky vlastně pro ty marketplace, kde tam je všechno nasypaný na jednom místě. Protože lidi si na to zvykají. No, hele, 3 věci. CZSK, přehlcený marketplacema, lidi se na nich učí nakupovat, obviously, a jako Heuréku lidi vnímají už spíš jako toho rádce jako takový další marketplace a price comparison vlastně dohromady. Není to už jenom to místo, kam se chodí kontrolovat ta cena. No, a tím se dostáváme k poslednímu tématu. A to poslední téma je konsolidace. Jak je to teda s tou konsolidací toho trhu? Viděli jste tam vlastně rozložení toho traffic shareu a není to tak, že by tam někdo zásadně dělal třeba 50% nebo tak. Takže to jako není tak strašný, ale je tam jeden seller, není tam jeden seller. Pojďme si to říct do detailu trochu. Chvilka napětí. A co se týče elektroniky a bílého zboží, tak tam top 6 hráčů vlastně dělá třeba 34%. Takže tam je ta konsolidace jako poměrně velká. Co se týče ale těch ostatních kategorií, tak tam ten trend roste. To je jako postupně vidět. Ale roste zatím tak pomalu, že v žádném tom dalším segmentu vlastně není nikdo, kdo by tvořil víc než 20%, což si myslím, že jako dobrá zpráva pro všechny, potenciálně vlastně i pro ty, kteří jsou mezi těma top 6. No, z té třetí oblasti, z toho třetího botu, elektronika konsoliduje, to je vidět, ostatní kategorie pomalu a zatím jsou všechny ostatní vlastně pod 20%, co se týče toho traffic shareu. Abych to na závěr nějak zhrnul, skoncentroval. 3 věci, které, když si odnesete, tak já budu spokojený, vy třeba taky. E-commerce roste year over year 4%, trošku, ale přece. Lidi se učí nakupovat na těch marketplaces. Vlastně už to je nějaké chování, který z nich jako nedostaneme. Roky to trvalo, než to přišlo do České republiky, ale je to tady. Vidíme to i v tom trendu, jak se lidi chovají na Heuréce, vidíme to i v těch datech z trafiku. A ta konsolidace trhu, zatím jenom v elektru, takže když jste v jiné kategorii, tak můžete být happy jak 2 grepy. Já vám děkuji.